V dnešním videu bych chtěla mluvit o jednom z nejsilnějších nástrojů osobní proměny a životní inspirace, který jsem prožila sama na sobě a který vidím, že funguje i pro nespočet dalších žen a mužů. A to, co považuji já osobně za velmi efektivní a rychlý nástroj osobních posunů a současně třeba i uzdravování a léčení nějakých témat, která nás zatěžují a bolí, co já osobně považuji za nejsilnější nástroj našeho posunu vpřed ve smyslu žiju život, který mě baví, žiju život, který pro mě má význam. Žiju život, ve kterém se dokážu radovat. To neznamená, že pořád chodím s úsměvem na rtech, ale mám pozitivní nastavení, mám vnitřní sílu, baví mě vstávat, baví mě tvořit, můj život mi dává smysl a i moje vztahy mě baví. A i když přichází něco náročného v životě, protože i náročné chvíle a ztráty přichází, tak nestrácím půdu pod nohama, protože se můžu opřít o sebe. Mám sebe. A to, co já osobně jsem zažila jako takhle efektivní věc, je vědomá práce s tělem a sexualitou. Když mi bylo 20, tak jsem řešila, že chci mít hezčí sex. A díky tomu jsem začala jezdit na semináře, abych se teda naučila, jak se ten hezčí sex dělá. No a zjišťovala jsem, že k tomu potřebuju nejenom znalost techniky, postupů, což je taky významné, ale že se potřebuju především vrátit sama k sobě. Že se potřebuju znovu zakotvit ve svém těle. Že se potřebuju otevřít svým vlastním pocitům, které jsem v té době měla uzavřené. Byla jsem odpojená od svého těla, odpojená od svých pocitů, odpojená od své duše. Což je mimochodem rozpoložení, ve kterém žije velká většina lidí dlouhodobě, někdy celý život. A tak já sama věřím, že jsem měla veliké štěstí, že jsem tuhle cestu nastoupila už ve 20 letech. A takzvaně jsem se vrátila do těla, do svých pocitů, zkrátka sama k sobě. A postupně se tahle osobní cesta začala utvářet i jako moje profesní dráha, takže dneska už je to 22 let, co učím, co provázím lidi, ženy i muže, na cestě vědomé práce se sexualitou, vztahy, včetně vztahu k sobě. No a vidím, že nejenom pro mě, ale i pro mnoho dalších funguje to, co tehdy zafungovalo pro mě. A sice, když začneme vracet do svého těla, když začneme vnímat své pocity, a když začneme vědomým způsobem zkoumat a rozvíjet, a to někdy znamená i léčit a uzdravovat naši sexualitu, takže se velmi silně dá do pohybu nebo do popředí, do své síly naše vlastní identita. A tohle platí velmi silně zejména pro ženy. Tohle chci zdůraznit, protože tolik lidí i žen se snaží nějakým způsobem vymyslet svůj život, vymyslet svou životní cestu, vymyslet, co mě bude naplňovat. Ale zejména pro ženy ta cesta není o tom, že vymyslím a projikuji a vydám se za tím snem. Zejména pro ženy a ženské tělo je to cesta skrz nacítění, prožití v těle. A ta úměra, ta naše životní spokojenost, naplnění a seberealizace jde ruku v ruce s tím, nakolik zdravá, živá, uvolněná a citlivá je naše pánev, naše pohlaví, naše ženské orgány. Čím víc jsme odpojené od svého těla a specificky pak od své pánve, pohlaví, a ženských orgánů, tím víc jsme odpojené sami od sebe. A tím myslím i odpojení duše, odpojení emocionální. A naopak, čím zdravější, živější, uvolněnější je tato oblast našeho těla, tím klidnější a zakotvenější jsme v sobě.
Tohle mimochodem platí i pro muže. Jo? Když i muž, když má staženou pánev, stažený anální otvor, je ve stresu, tak samozřejmě není v pohodě. Ale chci zdůraznit, že pro ženy je tam tahle dimenze ještě o něco silnější. Zejména ženy by neměly hledat svou životní cestu, že se nad tím zamyslím, ale že to procítím. A to procítím není tady nahoře, částečně je tady v srdci, ale, a to teď neuvidíte na kameře, to procítím je zejména dole, v oblasti bříška, v oblasti ženských orgánů, ženského pohlaví, ženské pánve. A současně mnoho žen přesně v této oblasti prožilo hodně zranění. Ať už to byla v uvozovkách jenom nepříjemná gynekologická prohlídka, kdy dívka měla pocit studu, měla pocit určitého to na mě bylo moc rychlý, já nejsem připravená. A následně určité zamrznutí v těle. Určité třeba jenom malé, ale odpojení se od těla. A nebo když dívka či žena dá svolení k milování, i když tělo neříká ano. A třeba hlava říká, jo, jo, to bude dobrý, tak jdeme do toho. A ona sama se rozhodne, že nebude vnímat ty signály těla, kdy to tělo říká, ne, já ještě nejsem v uvolnění, já ještě potřebuju víc času, nebo já nechci, já to tak necítím. A tím i takovými zdánlivě někdy drobnými věcmi se můžeme uzavírat. A pak jsou to samozřejmě i drsnější zkušenosti, různé formy sexuálního zneužívání, náročné porody, potraty, chtěné i nechtěné, gynekologické operace. A to všechno nese jak emocionální stopu, tak v mnoha případech potom i zjizvenou tkáň, která dál způsobuje necitlivost a napětí a dělá neplechu, jak na fyzické, tak ale i na emocionální úrovni. A bohužel to, o čem mluvím, se týká nadpoloviční většiny populace. Nadpoloviční většina žen má nějakou formu zranění, zjizvení nebo minimálně emocionálního zranění, které je spojené s její intimní oblastí. A to všechno pak způsobuje, že se můžeme cítit do určité míry anebo úplně odpojené, například při milování, ale i v životě. A že nedokážeme prožívat tolik potěšení, tolik radosti, kolik bychom chtěli. A že pak žena sama nad sebou může přemýšlet a vyčítat si, že není dost spontánní nebo že není dost vzrušivá, ale ona přitom potřebuje citlivý přístup, čas, správné naladění. A tohle všechno se dá ale získat, tohle všechno se dá i naučit a plus se můžeme a za každou cenu bychom měli naučit vnímavost vůči sobě, vnímavost vůči svému tělu, vůči svým potřebám i vůči svým hranicím a najít lehkost v tom, jak toto nejenom vnímáme, ale současně i vyjadřujeme a komunikujeme. A také být vnímavý vůči potřebám a hranicím toho druhého nebo těch druhých lidí. A i to se učíme nádherným způsobem skrz tělo. Všechny tyhle věci trénujeme krůček za krůčkem na výcviku Kortač, který je nejenom výukou doteku, ale výukou vnímání sebe, vnímání svého vlastního těla. Je to zkušenost, která nás podporuje, abychom naplno vstoupili do své síly, abychom rozvinuli svou tvořivost, abychom víc otevřeli své srdce. A teď nemyslím jenom ve smyslu romantické lásky, ale když máme otevřené srdce, tak je celý život krásnější. Je úplně jiným způsobem zabarvený, než když jsme uzavření. A navíc se nám rozproudí energie v těle, takže zažíváme mnohem víc živosti, mnohem víc radosti, mnohem víc optimismu spontánně a jsme také mnohem kreativnější, protože sexualita je propojená s naší kreativitou. A pro ženy je sexualita zdravá, naplněná sexualita, přímo provázaná s naší ženskou identitou. A kdy žena v tom plném prožitku i z té své sexuality v klidu dosedne do sebe. A pak úplně automaticky mizí pochybnosti o sobě, mizí negativní a nutkavé myšlenky.
dokonce mizí sebeposuzování a sebeodsuzování. A já moc ráda vzpomínám na slova jedné ženy, která říkala, wow, já teďka, když jsem prožila tolik radosti, tolik blaženosti ve svém těle, tak já to tělo zkrátka musím mít ráda, já ho miluju, já k němu mám obrovskou úctu, já vůči tomu tělu mám velikou vděčnost. A nemusela to nějak vymýšlet, nemusela si říkat afirmace, nemusela sama sebe přesvědčovat, prostě se to automaticky stalo jako prožitek. Já bych si moc přála, aby všechny ženy a všichni muži chodili po světě uvolnění, šťastní, ve své síle, naplnění, napojení na svou intuici, s otevřeným srdcem, zakotvení ve své síle. A přesně tohle dělá vědomá práce s tělem a sexualitou, při které odkládáme to, co nás nějakým způsobem zatěžovalo a zraňovalo, ať už to bylo na vědomé či nevědomé úrovni, a plně vstupujeme do své síly a začínáme tvořit to, co nám v životě dává smysl a co nás baví. Logicky to vytváří vztahy a společnost, ve které se žije mnohem, mnohem lépe. A já si moc přeju, aby to, o čem mluvím, nebyla jenom moje sociální bublina, protože za 22 let, kdy pohybuju se v té oblasti mnohem víc, ale semináře vedu 22 let, tak ta moje sociální bublina zkrátka je plná lidí, kteří jsou silní, zářiví, ve své síle, berou zodpovědnost za svůj život. A čím víc nás bude, tím lépe se nám všem bude žít. Tohle je moje pozvánka. A pokud i za sebe cítíš, že ti tohle dává smysl, že tě to láká, že v sobě chceš třeba i nějaké téma uzdravit a více otevřít do života, více otevřít do své síly, více otevřít do lásky, víc poznat sebe a zažívat v životě víc uvolnění, víc radosti, víc smyslu. A tohle všechno je kortač. Výcvik celostní smyslné masáže, vědomé práce s tělem. A je to zkušenost, která je otevřená jak pro jednotlivce, tak pro páry, s tím, že velmi ctíme páry, takže páry nejsou v žádném případě nucení, aby se střídali, pokud by sami nechtěli. Jednotlivci jsou zase vedení k tomu, aby ve velmi bezpečném prostoru dělali svou zkušenost a poznávali sebe skrze kontakt s druhými lidmi a současně se učili být vnímaví, pozorní, respektuplní a citliví vůči druhým. A je to zkušenost, která je velmi posilující a která se pak zrcadlí nejenom v sexualitě a vztazích, ale ve všech oblastech našeho života. A já doufám, že si tuhle zkušenost nenecháš uniknout. Čím dřív přijedeš, tím líp. Většinou lidi říkají škoda, že jsem nemohl či nemohla přijet dřív. Současně se může stát, že si budeš potřebovat počkat. Já potkávám i na kurzu lidi, kteří říkají, 6 let jsem čekala, než se sešly podmínky. Ale když se podmínky sejdou, když zjistíš, že máš prostor, když se to dá zařídit, tak přijeď už teď. Protože tvůj život začne být jiný. Zábavnější, zářivější, smysluplnější, protože ty budeš žít víc sebe naplno.